Hodonínský smyčcový kvartet ve složení Martin Holinka první housle, Ondřej Jagoš druhé housle, David Herzán viola a Petra Moravcová violončelo, tak to je již tradičně zvaný kvartet pro novoroční náladu v Prušánkách. Uspořádali jsme novoroční koncert klasické hudby smyčcového kvarteta, tak jako tady bylo tradičně. Tady tento koncert tady býval mnohá léta, hrával tady náš rodák Jan Nosek. Přes covid se to lehce přerušilo, ale my jsme tradici obnovili a z dříve vánočního koncertu komorní hudby jsme udělali novoroční koncert. Je to tedy zároveň vzpomínka na pana Jana Noska? Ano, určitě veliká, je to náš významný rodák, významný muzikant, dirigent, který zanechal svou stopu zejména v Hodoníně, kde založil symfonický orchestr, komorní orchestr, a my si ho tady připomínáme, protože sám tady dlouhá léta tento koncert hrával. Jaká je myšlenka tady tohoto novoročního koncertu? Myšlenka je přivítat nový rok jinak. Přivítat nový rok klidně, tiše, kulturně, krásnou hudbou v podání smyčcového kvartetu. Pozvání přijala i vdova po panu Janu Noskovi, paní Eva Nosková. Jak paní Nosková vnímá to, že se stále vzpomíná na jejího manžela? Strašně mě to potěšilo. Ohromně jsem byla nadšená tím, že si na něho nezapomněli, že na něho stále vzpomínají, protože on byl opravdu dobrý člověk a hlavně velký muzikant. A to jsem ráda, že na něho nezapomněli tady v Prušánkách. V čem byl tady ten koncert výjimečný? Byl výjimečný v tom, že v druhé půlce koncertu zazněly písně ne úplně klasické nebo z vážné hudby, ale písně filmové, a my jsme si, nebo smyčcové kvarteto hodonínské si připravilo takovou aktivitu pro posluchače, kde každý v programu měl napsaného pouze autora a vynechaný název skladby, či vlastně toho filmu, ze kterého ta skladba je. Každý dostal k programu i propisku a mohl si psát do toho, jaký to asi je film. Nakonec jsme to vyhodnotili a z 9 skladeb měl pouze jediný 8 skladeb správně, respektive filmů, ze kterých ta skladba je, a tak byl odměněn lahví dobrého prušánského vína. Nejenže kvarteto zapojilo návštěvníky do hádanky filmových skladeb, ale dokonce je zapojilo i do děje skladby z filmu Růžový panter a požádalo publikum o vytvoření 5. hudebního nástroje. Pan David Herzán převzal po panu Janu Noskovi významnou úlohu dirigenta Hodonínského symfonického orchestru. Jakou cítí čest a zodpovědnost k této funkci? Já v podstatě jsem jednak dirigent, jednak učitel na základní umělecké škole, a kvarteto v podstatě je složené vlastně z pedagogů naší školy, a tu tradici tady toho kvartetního muzicírování vlastně založil právě pan Nosek, kterému byl dnešní koncert věnovaný, s kterým jsem hrál, já nevím, někdy od roku 2000 možná i dřív, ono to strašně utíkalo. A potom po době, kdy vlastně on zemřel, to byla doba covidu, kdy se nemohlo dělat vůbec nic, tak jsme se s kolegama vlastně rozhodovali, jestli teda nějakým způsobem tu tradici obnovíme, a nakonec padlo rozhodnutí, že ano, protože to je věc, která jako u nás opravdu chybí. My máme vlastně komorní orchestr studentský, potom velký symfonický, ale co se týká vlastně toho malého komorního obsazení, tak tam vlastně po odchodu pana Noska vznikla taková díra, kterou jsme se pokusili zaplnit.
Vy jste vlastně takový nástupce pana Noska, takže jaká to byla pro vás zodpovědnost a jaká je to čest? Já jsem to chápal jako obrovskou zodpovědnost, protože on v podstatě v čele orchestru stál přes 50 let a prostě obrovská snaha moje byla v tom pokračovat. Bylo to zajímavé, protože v podstatě v momentě, kdy já jsem začal ten orchestr vést, tak jeho členové byli většinou moji učitelé ze základní umělecké školy. A teď postavit se před ně a začít nějakým způsobem uplatňovat a prosazovat svoje vlastní hudební představy, bylo to takové jako opravdu těžké. Ale po určité době jsme si na sebe zvykli, oni pochopili, že já v podstatě nemohu být kopií pana Noska, protože by byla nepodařená kopie, že to dělám trochu jinak. Ale tím, že to funguje dalších 15 let, tak si myslím, že se to podařilo. Co byste si do budoucna přál, nebo jaký je váš cíl? Tak cíl je, aby ty celky, které prostě považuji za hodně vzácné, protože v dnešní době je opravdu taková výjimečná věc, kdy se 40 lidí bez nároku na honorář schází a zkouší a hraje, tak aby se nám podařilo ty celky udržet co nejdýl. A samozřejmě moje přání je taky, aby i ta úroveň těch celků zůstala minimálně stejná.